To mě sere, ale jsem to takhle dokázal posrat. Ty to budu muset vystřílet tak nějak jako akčněji. Duk. Tam jsou Němci, už jsou pode mnou. Taký dobrý. Sink, jak to sinklo tu helmu. O kurva. Fucking fuck. Ještě jednou to zkusím. A pak se na to vyprdnu a resetnu to. Omlouvám se, ale já to chci resetnout. Já to chci hrát správně. Nebo nesprávně, ale potichu. A šup. Tady dáme minu. Tady máme druhou minu. Snad to bude stačit. Snad po mně víc jak tři Němci nepůjdou. Já nemám dech. No, dejme tomu. Hilfe! Běžte mu někdo pomoct. Už běží jeden frajer. No tak ne, vysra se na něho, dobrý. Sakra, kde je ten sník? Ups. Tak to bylo hodně slabý. Jsme je mrtvej. A někoho jsem zabil trip minou, tak ještě mám dva pokusy. Jo, landmine. Já mám rozraněnej, sakra, no nevadí. Tjuk. Přímo do krku. Ze mnou to vypadá dobře. Oh. Se na druhý pokus, ale přímo do hlavy. Shot. Daj švajn. Fuh. Další Němec se tam. Yeah. To jsem posral. Já tam jsem někde s tí snipři, to mě vadí víc. Oh. Oh. A já nevím, jestli jsem... Ne, dobrý. Buchni. No proto. Ještě jeden pokus, no ale když mě střílá tady... Kdybych mohl projít dveřima, tak by to bylo skvělý. Takže bohužel... Dveře jsou... Sice za nima něco je, ale jsou neotevíratelné. Prostě neumíte otevřít dveře, no. Smutný. Ostřelovač... Tam běžel. A neumí otevřít dveře, tady jde další. Oho. Ale jako to jako přijde mi zvláštní, že asi řekl blbost, ale jeden takový obyčejný náboj a roztříštil mu to půlku lebky, ty vole. Jako to má ráži ten mosin. Ještě trošku výš. Ty vole. Já se na to vyseru.
se musí zastavit. Teď se zastaví. What the fuck? To snad ne, ale. Ty vole, já to, víte co, já to resetnu. Já to prostě resetnu, vím, je to oprus. Kvůli jednou blbýmu šutru se tady jistě nebudu srát 2 hodiny, přece logicky. Teď nevím, jestli on odešel už, nebo jako co. No nevím ho, takže to zkusím. Lehnus. Zkusíme to a uvidíme. Oh, tam někdo šel. Doufám, že to stihnu. Pořád rachot. Jo. Ne. Head honcho, jo, to bude asi na headshoty, co? Super, dal jsem to. Kdybych mohl, tak si vyskočím. Nějaký zlato? Počkat, tady něco bylo napsané. Jo, use cover, aha. No vidíte, ani to tak nebylo, nebolelo, bylo to rychlejší než předtím. Melrod a Tobigán. Já mám chlup. To si nebude za to. No je to nějaký deník. Tak, mohl se jímu tady u toho kanistru zas. A musím toho frajera sejmout. Ale hlavně pro boha, ať nehodím shooter zas, omylem. Pro boha ne. Tak šup, pojď. Pojď zpátky, kámo. Čeká na tebe explozivní dárek. Zajímavý, že ten nahoře by si nevšiml toho výbuchu, nebo ne výbuchu, ale toho záblesku toho výbuchu. To by mě, já nevím, ale mě by to možná přišlo trochu podezřelý, jako kdybych slyšel nějaký boom. Nebo teda neslyšel boom, ale viděl nějaký záblesk. Teď je on otázka, kde ty Němec je. Tady se někde chodí, si myslím. Chtěl jsem do prdele už. Moment.